není v piči jako v piči. Pomlouvám se všem, vole, co si mají problém, ale i učitelé angličtiny musí mluvit prostě, aby to mohli ty studenty naučit. Takže jak řekneš, že jsi v piči? Řekl by si nejspíš, I'm fucked up, že jo? No jo, ale to znamená, že jsem v piči, jakože moc jsem toho vypil. Já chci ale jakože, ztratili jsme se, tak to jsme v piči. Jednoduchý, jenom I'm fucked, we're fucked. A jako bonus tě naučím prázdičku, I fucked up, to jsem posral. Všechny se ti budou hodit, vole, tak dej like a follow, ať jsi dobrý. Čus.